Dobrý den, přátelé, vítejte u další části anglických toulek. Dnešní výlet bude opravdu hodně neobvyklý. Navštívíme v něm sice historický dům z roku 1550, ale nečekejte klasickou prohlídku. Nejsou to žádlískané podlahy a ani žádné noblesně zařízené pokoje. To, čím dům získal jeho proslulost, je jeho extravagantní majitel a hlavně jeho neobvyklá sbírka. Přesné záznamy o historii domu neznáme. Víme ale, že když ho jeho budoucí majitel, extravagantní architekt, grafik, básník a všestranný umělec Charles Waite v roce 1919 náhodně objevil, dům byl opuštěný a ve velmi špatném stavu. Čekala ho tady spousta práce, ale bylo to přesně to místo, které hledal. Prostor pro jeho rozsáhlé sbírky. A toho prostoru potřeboval opravdu hodně, protože jeho sbírka čítala přes 20 000 různých objektů. Vydejme se tedy spolu na prohlídku tohoto neobvyklého místa, protože je tady toho opravdu hodně k vidění. Najdete tu historické kostýmy i staré kočárky, samurajská brnění i staré hodiny, starožitný nábytek i historické zbraně, modely lodí i cenné obrazy. Zdá se, že pan Waite byl velkým fanouškem plachetnic, protože takovýchhle modelů najdete ve sbírce hned několik desítek. Což o to, i já jsem fanouškem modelů plachetnic. Moc jsem se těšil na samurajská brnění, ale bohužel jsou vystavená v tmavé místnosti bez oken v hlubokém šeru, takže na záběrech toho není moc vidět. A je to škoda, protože tyhle věci nebývají příliš často k vidění. Hned ve vedlejší místnosti najdete sbírku historických kostýmů, která je ukrytá v těchto zajímavých prosklených vitrínách tak, aby se na ní neprášilo. Tak a máme před sebou další schody. Tyhle schody nás vyvedou až na půdu, kde je schovaná sbírka různých kočárků, jízdních kol a různých všelijakých vehiklů. Určitě stojí za prohlédnutí, je tam toho opravdu spousta. Podle mého názoru sbírka místy působí poněkud chaoticky, jako kdyby exponáty někdo promíchal a pak je náhodně rozmístil v různých místnostech. Nicméně je třeba uznat, že expozice je opravdu rozsáhlá. Mně osobně trvalo víc než 2 hodiny projít dům a nakouknout do každé místnosti. Tohle zvláštní zařízení je předchůdce dnešních mobilních záchodů, jen jste k němu museli najít někoho, kdo vám to zezadu přidržoval. Dne 13. února 1604 si v téhle místnosti dívka jménem Anne tajně vzala za muže svého milého. Bohužel její rodiče jí to nedopřáli a svatbu jí donutili zrušit, protože už byla zasnoubená s někým jiným a tak trpěla až do smrti v nechtěném sňatku. A od té doby údajně v téhle místnosti straší.
Tak co, líbí se vám video? Jestli ano, tak nám nezapomeňte dát like, nezapomeňte dát odběr, komentujte pod videem a nezapomeňte si cinknout na zvoneček, ať vám něco neuteče. Středověk, moje oblíbené období, tady jsem si to opravdu užil, v téhle místnosti jsem se zdržel, ale opravdu hodně dlouho. Pan průvodce nám utekl tajnými dveřmi, ale vy rozhodně nikam ještě nechoďte, protože prohlídka zdaleka nekončí. Charles Waite sbíral opravdu skoro všechno a sbíral to opravdu dlouho. Některé kusy své sbírky údajně získal už v dětském věku a předmětů, které nashromáždil, bylo dokonce tolik, že se do domu sám nevešel a bydlel v malém vedlejším domku, kde měl i dílnu a kde své poklady renovoval a opravoval. Miloval ručně dělané věci, kterých, jak říkal, se dotkla ruka řemeslníka a vtiskla jim duši. Charles Waite strávil většinu svého života v tomhle malém domku, kde se cítil nejlíp. Obklopen svými předměty, věcmi, které miloval. A ta podivná skříň v rohu je jeho středověká uzavíratelná postel. Mimochodem je to dost velká rarita, protože moc se jich do dneška nedochovalo. K domu patří i velice příjemné zahrady a ovocné sady, které vznikly při rekonstrukci domu v roce 1920. Můžete se tu procházet, posedět na lavičce a můžete se podívat i na zmenšenou repliku cornwallského přístavního městečka, kterou také Charles Waite vyrobil. Charles Waite byl bohatý a nezávislý muž. Už v mládí totiž prodal svůj štědrý podíl v rodinné firmě jenom proto, aby se mohl naplno věnovat svým sbírkám a zálibám. A tak si žil v domě bohemským životem, obklopen častou společností básníků, spisovatelů a slavných osobností své doby. Když se v roce 1946 v pokročilém věku 63 let konečně oženil, rozhodl se dožít svůj život na ostrově St. Kitts v Karibiku, kde vlastnil dům a rozsáhlé pozemky a odstěhoval se. V roce 1952 pak Snowzell Manor se všemi jeho sbírkami daroval organizaci National Trust, která se o dům stará dodnes. Zemřel nečekaně jen o 4 roky později, 28. června 1956. Ale jeho úžasná sbírka dělá radost návštěvníkům dodnes. Jako na téměř každé nemovitosti ve vlastnictví National Trust si tu můžete odpočinout a poobědvat v restauraci, zakoupit suvenýry v obchůdku a využít tradičně velmi čisté a udržované toalety. Od parkoviště k domu je to asi půl kilometru. Cesta vede krásnou přírodou, ale stoupá do poměrně strmého kopce. Naštěstí od restaurace jezdí zdarma malý šutlbus, takže zvažte, jestli využijete jeho služby. Takže tohle byla naše návštěva ve Snowzell Manor. Jestli se vám video líbilo, dejte mu like, sdílejte ho, napište nám komentář a nezapomeňte odebírat náš kanál, kde najdete další zajímavá videa. A rozhodně nezapomeňte kliknout na zvonek, aby vám neuniklo další video. Mějte se moc fajn a uvidíme se u dalšího dílu našich anglických toulek.